Tak, já vás vítám u dnešního srovnavacího videa, na kterým si představíme nebo ukážeme dva modely. Je to DJI Mavic Mini a DJI Mini 2. Na první pohled vidíte, že ty drony jsou v podstatě k nerozeznání a tady potom k ním mám i vysílačky. Opět si projedeme vysílače, potom vlastní drony a ty hlavní rozdíly mezi nimi. Jinak děkuji Zdeňkovi, kolegovi, za zapůjčení jedničky, která se ke mně dostala už před delší dobou. A určitě, až vám popíšu ty základní rozdíly mezi těma to dvěma drony, tak určitě mě dáte za pravdu, že už v dnešní době bude lepší jít přímo do mini dvojky, protože mini jednička byla suprová, na tu dobu revoluční, ale bohužel čas nezastavíme. Tak, drony zase dáme takhle stranou. Ano, a podíváme se takhle na ty vysílačky. Tak, základní rozdíl. Oba dva ty vysílače zase, což už bylo i u jedničky, má šroubovací páčky, neboli kniply. Ty jsou skovaný tady vevnitř a je to vlastně stejný způsob. Takže po této stránce OK. U jedničky se chytal telefon ještě do kleští, tak jak jste byli zvyklí. Tady je připojovací kabel. U dvojky mini už je ten systém v podstatě takhle výsuvný a připojovací kabel je tady ze spodu. Jo, takže tady chytnete telefon. Jednička má ještě klasické antény, které se dají polohovat, takže vy si můžete přizpůsobit polohu toho telefonu tak, jak se vám do něho kouká nejlépe. Tak jsem na to byl vždycky zvyklý. U dvojky tam, kam míří plocha, nebo kde je dron, tam musí mířit plocha nahoru do dálky. Jo, pokud uděláte odklon antény, dochází k výpadku signálu, především na delší vzdálenost. Co se týče propojení, máme hotovo. Tady na vysílačce ze předu, jak vidíte, tady je rozhodně větší baterka, takže výdrž tohohle vysílače bude rozhodně delší a je to vyzkoušeno než u mini jedničky. A kolik je nabitá baterka, vidíte zde, když zmáčknete krátce tlačítko napájení. U jedničky je to zase vidět tady, ano. A co se týče tlačítek, návratové tlačítko, které zároveň pauzne nebo přeruší autonomní režimy. Tady je návratové tlačítko na Go Home zde, tlačítko vypínání a navíc dvojka tu má tlačítko funkce, která nám pracuje s kamerou nahoru dolů a potom hlavně je to tlačítko na zoomování, což zase mini jednička v této chvíli nemá. A pak tady máme tlačítko na v podstatě změny, jestli chceme natáčet nebo fotit. A pak jedním tlačítkem tady už fotíme nebo natáčíme, ale nemusíme vůbec u toho šahat na mobilní telefon. Kdežto bohužel tady máme sice na vysílačce tlačítko pro spoušť kamery jako natáčení, tady focení, ale pokud chceme měnit režimy focení, tak musíme šáhnout do aplikace DJI Fly. Ostatně na té DJI Fly letí oba dva ty drony a Fly jako první byla vlastně aplikačka právě vytvořená pro DJI Mini jedničku. No, tak, to jsou základní rozdíly fyzicky mezi těma vysílačema. Ergonomicky se ale drží oba dva dobře, řekl bych, že po tom, co jsem strávil čas s Mini dvojkou, jsem si na tenhle zvykla, je to velmi příjemný. Připomíná mě to klasické držení velkého ovladače Phantom 3 Advance, ale tady v podstatě menším a lehčím provedení. Ale dost podstatný rozdíl je v tom přenosu. Zatímco jednička Minik ještě letěl na poctivou Wi-Fi 2.4, respektive byly tam dvě pásma na výběr, 5.8.2.4, tak jeho prostě slabinou bylo a bude, pokud nebyla ideální oblast, tak bylo to velice lehce zarušitelné. V městské zástavbě se to dalo zarušit na 50 metrů, už se ztrácel obraz. Ve volném prostranství jsem byl schopen letět třeba i kilometr a půl, ale pak už se to mohlo trhat. Jsou testy, kdy s tím lidi doletěli bez úpravy i 5 kilometrů, ale to museli mít absolutní štěstí a rozhodně letěli na pásmu 2.4, protože 5.8 takový
dosah nemá. Ale dvojka tím, že dostala Okusync ve verzi 2.0, tak prostě ten přenos se posunul o 100% výš. Na kratší vzdálenost je ten přenos 100% stabilní, na delší vzdálenost třeba na 4 km, když jsem se s tím dronem spojil, i když jsem nemusel lítat, bezproblémový, a to i v CE verzi, jo, v obou dvou těch případech. Tady se obávám, že kdybych vzal miniho a vzal ho na svůj testovací koridor a měl se spojit na 4 km přes tu obec, kde to je v podstatě zdroj rušení, tak si myslím, že se na 99,9% nespojím. Tak, takže Okusync 2.0 prostě je bezkonkurenční přenos, má to R2, má to v podstatě pro dvojka Zoom, takže toto je cesta. Wi-Fi bohužel je cesta zpět. Tak, toto máme ovladače a půjdeme na vlastní dron. Tak, jak jsem řekl, tak ty drony se příliš moc neliší. Na první pohled byste řekli, že vypadají úplně stejně. A i mají váhu stejnou, 240 kg, což je posunuje do té nejnižší kategorie, kde máte ty nejmenší restrikce. Můžete s tím v podstatě i, pokud se to potvrdí, i v podstatě v zástavbě létat, někde ve větším parku, můžete i přilétat nezúčastněné osoby, ale nesmíte se nad nima zdržovat, nad shromáždění a samozřejmě v zakázaných zónách blízko letiště nic takového nepřichází v úvahu, ale díky své hmotnosti a vypadá to jako hračka, tak rozhodně nebudete v podstatě nějakým způsobem ani obtěžovat veřejnost, protože ten dron už na 50 metrů není slyšet, což je perfektní, vidět je za dobrých podmínek třeba i na 400 metrů, ale to opravdu musí být na to podmínky. Takže podíváme se, opravdu vidíte, že to vypadá stejně, když se teďka takhle postavím, koukám, říkám, sakra, je v tom nějaký rozdíl, dokonce zběžný zkontrolování kamery, až ho odhalí, taky říkáte nic, ze spodu v podstatě taky to vypadá stejně, ze zadu, no, tady už je zásadní rozdíl, takže podíváme, začneme od zadu. Mini jednička má tady micro USB, pardon, micro SD kartu, zvládne to bez problému až 256 GB a mini jednička je ještě vybalem pomalejším a nepraktickým konektorem micro USB, kdežto dvojka už je vybavená C-čkem, který podporuje i rychlé nabíjení. Tak, to je důležitá věc. Potom, když odkryjeme zadky, tak ten systém je naprosto stejný, ale tady vidíte v baterkách zásadní rozdíl. Mini jednička letí na Lionky o kapacitě 2400 mlíků, mini dvojka na Lipoly 2250 mlíků. Tady je sice větší kapacita, ale protože to je Lionka, tak nám ke konci kapacity klesá napětí, slábne nám výkon a v podstatě je to problém v tom, že když třeba letíte k sobě z nějaké větší vzdálenosti, tak vám zpomalí dron a pak vám i dříve přistává. Protože ta baterka samotná je měkčí, ano. Ale Lipolka, ta nám drží napětí až do posledního konce a pak nám spadne skokovitě, takže vám udrží déle dron v krizových situacích ve vzduchu. Doba letu tady na ty baterky jsou víceméně ale stejné, co jsem mohl zkoumat. Tak jsem si selítal Lionku v Minikovi ve dvojce, ale dostal jsem se víceméně ve visu na stejný čas. Já, když budu mít možnost, tak ty dva drony takhle, jak jsou vedle sebe, postavím do visu a uvidíme, který zvítězí. Myslím si, že větší kapacita baterie je zase vyvážena tou nižší nominální napěťovou hodnotou, takže ty drony na tom budou víceméně stejné. S Minikem jsem stejná, těch 20, 21 minut týtal, tady je to 23 minut. Ovšem, včera jsem zažil do buletu na tu Lipol baterii 27 minut a to jsem přistával v nějakých 8% a to jsem jenom školil člověka s mini dvojkou a jenom jsme ukazovali návraty, řešení krizových situací a případně ty autonomní funkce, selfie, co tam jsou, drony takzvané. To znamená, další věcí je, že jak vidíte, ty baterky jsou úplně rozdílného tvaru. To znamená, zatímco Lipolku
do minika jedničky nedáte, protože tam prostě nevleze se do toho prostoru, tak mini dvojka pojme lajonku. To znamená, do mini jedničky, do mini dvojky dám takhle lajonku a můžu letět a dám tam samozřejmě lipolku a můžu letět. Jdeš to do mini jedničky, byť si řeknete, jo, to půjde, tak lajonka je originál, to není problém, ale tato už problém je, jo, vidíte ten tvar. Takže tady je to problém, byť by se to zdálo být na první pohled velice jednoduché a zaměnitelné. Ne, ne, kompatibilita zpětně není umožněná. Tak, takže to máme ten nejpodstatnější fyzický rozdíl mezi mini dvojkou a mini jedničkou. Jinak vpředu to vypadá naprosto stejně. Pak se podíváme na kameru. Senzory to nemá ani jeden ten dron. Bočnice jsou stejný, zadky jsme si prolídli. No a ve spodu je to stejné. Zapínací tlačítka s indikací stavu baterie, chlazení pro baterii a samozřejmě optika a nezbytný spodní senzor na přistání. A tady je potom tlačítko na párování drona, když je potřeba. A zároveň nám ukazuje i v podstatě letový režim a po případě stav baterie, pokud nám zrovna, zrovna neletíme na aplikaci. Ale upozorňuji, že pokud neletíte s připojenou aplikací Fly, tak se dostanete jenom, myslím, 30 na 30. Jo, z bezpečnostních důvodů. Tak, když ty drony takhle rozložíme, tak tady už vidíme, že opravdu se to neliší. Snad jenom vrtulema, vidíte, že mini jednička má měkké vrtulky, pružné vrtulky se stříbrným zakončením. Ta dvojka, teda pardon, mini dvojka, ano, správně to říkám, má ty vrtule trošičku tlustší, pevnější. Je to dáno tím, že ta dvojka má i větší výkon a dokáže odolat většímu větru až kolem 60 km v nárazu, co jsem testoval. Uchycení je stejný přes křížové šrouby nebo křížové hlavičky šroubů s metrickým závitem, ale když se podívám na to, na ty motory, tak mě připadají v podstatě stejný. Jo, na ten první pohled. Jo, nevidím v tom v podstatě rozdíl, ale je tu rozdíl. Je tu rozdíl, když se podíváte, tak tady mini jednička má přehrazení tady v té osce, kdežto dvojka vidíte, že má jenom jedno přehrazení a tím to končí. Takže já si myslím, že i rozdíl bude, byť to není pravda, i v těch motorech a díky tomu ta dvojka má ten větší výkon a je schopen odolat i silnějšímu větru. Silnější motor znamená i pevnější vrtule, který na omak tady už okamžitě cítím. Ano? Takže takhle. Co se týče zbytku, vidíte naprosto žádný rozdíl. Ve hmotnostech taky necítím žádný rozdíl. Prostě oboje se musí vést do 250 gramů. No a teď, když to takhle složím, aby se mě to postavilo dobře na čumák, tak se podíváme na kameru. Tady je dost rozdíl a to výrazný. Zatímco velký rozdíl byl teda, že mini dvojka má lipolku, tvrdší zdroj, silnější motory pro lepší odolávání extrémnějším podmínkám, což jsem osobně vyzkoušel. Okusink, což je mnohem lepší přenos obrazu a řídícího signálu, tak pak tu máme kamerka. Ta kamera na první pohled nevypadá rozdílně. Jo? Je to zase na mechanický 3.8 gimbalu, který je doprovázen ještě optickou stabilizací obrazu, takže ten obraz je fakt opravdu kvalitní a nezadá si nic třeba s obrazem z Mavic Pro. Opravdu fyzicky první pohled žádný. Akorát mini dvojka, vidíte, že má nápis 4K na kameře, mini jednička nemá. Velikost čipů je v tomto případě, bych řekl, úplně shodná, stejná. No a rozdíl je právě v tom, že mini dvojka už umí točit ve vysokém rozlišení, to znamená 4K až na 30 snímcích za sekundu, kdežto mini dvojka uměla jenom 2,7K. Ano, Full HD umí oba dva, to je samozřejmé. A další přednost je, že mini jednička umí fotit pouze v JPEGu, 12 megapixelové fotky, kdežto mini dvojka už umí JPEG i RAW. A dalším rozdílem je, že dvojka umí panoramatické focení,
jednička neumí. Ani jeden dron v normální aplikaci DJI Fly nepodporuje Active Track, Point of Interest a podobné věci. Musíte se spokojit pouze s drony funkcemi typu Rocket, Selfies, Circle a Boomerang. Ale jednička už, kde bylo uvolněno SDK, tak v aplikaci Dronelink už můžete si pohrát právě s Active Trackem a právě kolega Zdeněk to právě testuje. Jo, ale když pořídíte droníka a máte originální aplikaci DJI Fly, tak se s tím prostě nesetkáte. Další věcí, že opravdu ta kamera v té dvojce je na moje potřeby velice slušná, dobře, při vyšším rozlišení je tam vidět trošku šum, je to díky právě té velikosti toho čipu, ale když točím ve Full HDčku, tak si myslím, že ta kvalita je dostačující pro hobby účely. Nedá se předpokládat, že tady tenhle ten dron budete používat pro profesionální záběry a pro nějakou obživu. I když někteří by se i s tou kvalitou, která z těch dronů v obojím případě vychází, tak je na můj vkus velice dobrá. Jo, takže to je zase další veliký rozdíl. To už máme vlastně třetí věc. Řídící signál, baterie, USB-C, silnější motory, větší výkon a nakonec 4K kamera s panoramatickým focením. To už si myslím, že je dostatečný důvod k tomu, abyste si v podstatě mini dvojku zakoupili. Ani se nedivím, proč teďka na bazarech je spousta jedniček za cenu velmi zajímavou a ta cena ještě půjde dolů. Ještě taková drobnost, tady vidíte u mini dvojky vpředu identifikační diodku, která vám v podstatě při letu různě problikává to, co si navolíte. Při nabíjení vám pohasíná a ukazuje vám, že je stále baterie v nabíjení, pokud ji nabíjete v dronu. A když se baterka nabije naplno, tak vám trvale svítí. Jednička tohleto, tenhle ten detail samozřejmě nemá. Tak, já si myslím, že to je všechno, co se týče takového toho základního srovnání tady těchto dvou modelů. A já vám děkuji za pozornost a já teda, pokud mě k tomu ještě vyjde čas, protože po víkendu tenhle stroječek vrací majiteli, tak je opravdu dám do soutěžního visu a uvidíme, který z nich zvítězí. Tak zatím díky a přeji vám všem příjemný víkend.